Je podzimní večer. V temném pokoji s pár svíčkami se malá srdcovitá plančeta pomalu pohybuje po vyřezané Ouija board, jako by byla ovládána neviditelnou silou. Klouže po vyřezaných písmenech, číslicích a slovech ano, ne. Tato stará deska z dřevěných prken děsila již naše prababičky a pradědečky. Některým ale dávala i naději, a to proto, že údajně dokáže propojit svět živých s lidmi na druhém břehu. Mohli tak ukonejšit svůj smutek, vysvětlit si věci, které si za života nestihli říct, nebo se rozloučit. Kde se ale vzala a opravdu funguje? Ouija board je nástroj, který se používá pro komunikaci s duchy a nadpřirozenými bytostmi. Je to plochá deska, na které jsou vyřezána či vytištěna písmena abecedy, číslice 0 až 9 a slova ano, ne a s Bohem. Spolu s ní se používá planžeta, malý ukazatel ve tvaru srdce, který se pohybuje po desce a ukazuje na jednotlivé symboly. Podle legendy se Ouija board pojmenovala sama během jedné z prvních seancí. Když se účastníci zeptali na její jméno, deska prý vyhláskovala slovo Ouija. Někteří tvrdí, že je toto jméno kombinací francouzského a německého slova pro ano, oui a ja. Tato teorie je však často zpochybňována. Existují i jiné názory, které naznačují, že název pochází z egyptského slova pro štěstí, i když takové slovo ve staroegyptském jazyce ve skutečnosti neexistuje. Každopádně své kořeny má deska až v 19. století, kdy se stal populárním hnutím spiritismus. Příběh nás zavádí do Chestertownu v Marylandu, a to konkrétně do roku 1886. Zde žili Charles Kennard a Elijah Bond, dva podnikaví muži a továrníci ze společnosti Kennard Novelty Company. Jednoho dne přišli s revolučním nápadem vytvořit desku pro komunikaci s duchy. Původně to měla být jen zvláštní hračka, jakou svět ještě neviděl. Ale čím déle na prototypu pracovali, tím více si pohrávali s myšlenkou, že by desku skutečně šlo využít k navázání kontaktu se záhrobím. Svůj projekt nakonec dokončili v roce 1890 a rozhodli se ho i patentovat. Na pomoc si přizvali Helen Peters, Bondovu švagrovou, která působila jako médium a zajímala se o spiritualismus. Na patentním úřadě však museli dokázat, že deska opravdu funguje. Zažádali o schůzku s nejvyšším patentovým úředníkem ve Washingtonu DC. Ten je přijal ve své kanceláři a prohlásil, že pokud tahle údajná deska odžití, jak ji sám přezdíval, uhodne jeho jméno, tak jim patent udělí. Nikdo další totiž jeho jméno neznal. Kennard a Bond souhlasili a usedli spolu i s médiem Helenou Petersovou k desce. Petersová položila prsty na plančetu, která se po chvilce začala pohybovat. Zpočátku jen pomalu klouzala a poté začala zrychlovat. Úředník znervózněl a nemohl věřit svým očím. Deska opravdu uhodla jeho jméno. Posadil se a i přes počáteční šok desku dne 10. února roku 1891 patentoval. V následujících letech se Ouija board stala celosvětovou senzací, která se šířila jako lavina. Kennard Novelty Company musela rapidně navýšit výrobu a už v roce 1892 měla pod palcem hned 7 továren. 2 v Baltimoru, 2 v New Yorku, 2 v Chicagu a 1 v Londýně. Desky se však vyvážely do celého světa, kde je lidé dychtivě vítali. Jenže velký úspěch přinesl i rozepře uvnitř vedení firmy. V roce 1893 nakonec došlo k rozkolu, při kterém byli původní vynálezci Kennard a Bond ze společnosti nadobro vyhoštěni. Obvinili ho z chamtivosti a rozdmíchávání konfliktů kvůli tomu, že chtěli větší zisky. Kontrolu nad impériem Ouija board pak převzal William Fuld, který byl dříve akcionářem firmy. Fuld byl vášnivým propagátorem a vizionářem. Pod jehož vedením se Ouija board stala skutečným kulturním fenoménem.
a díky záplavě marketingových kampaní a televizních reklam se dostala téměř do každé domácnosti. V roce 1967 se dokonce stala nejprodávanější hrou a předběhla tak legendární Monopoly. Za úspěchem pravděpodobně stálo i to, že byl Fuld očividně nadšencem do nadpřirozena a spiritualismu. Sám tvrdil, že mu duchové skrzeni předali pokyn k vybudování nové obří továrny. Jeho život však zastihla tragédie, když v roce 1927 spadl ze střechy továrny, o níž mluvil jako o vůli samotných duchů. Někteří věří, že za incidentem stálo prokletí desky. Vzestup masové popularity Ouija board šel ruku v ruce s šířením znepokojivých příběhů o ní. Za první světové války ji mnoho rodin využívalo k navázání kontaktu s padlými vojáky na bojištích. Náhlá ztráta blízkých a nemožnost se řádně rozloučit podněcovala touhu po jedné poslední zprávě, jednom posledním obětí napříč světy. Známé byly například příběhy o ženách, které se na radu desky zřekly vdovského smutku a opět začaly žít. Za Velké deprese pak Ouija board našla další uplatnění. Lidé žijící v beznaději a zoufalství skrze ní hledali útěchu a vedení. Údajně jim deska měla poskytovat zázračné rady, jak opět zbohatnout nebo získat ztracené štěstí. Noviny a časopisy byly plné podivných článků a reportáží. Jedna žena byla dokonce v roce 1921 obviněna, že na radu Ouija board nechala doma ležet tělo své matky, a to celých 15 dní. Poté ji uložila k věčnému spánku u sebe na zahradě. Po zatčení se bránila tím, že pouze poslouchala pokyny, které jí deska dávala. Dvojice jiných žen dokonce přiznala, že na pokyn duchů odžili další ženu. K případu mělo dojít v roce 1930 v New Yorku. Známé byly i příběhy mladíků, kteří na pokyn desky narukovali do armády. Největší aféru však vyvolala spisovatelka Millie Grant Hutchinsová, která se v roce 1917 nechala slyšet, že její román Jeb Heron byl skutečně celý nadiktovaný duchem samotného Marka Twaina. Její přítelkyně Pearl Curanová šla ještě dál a považovala se za médium ducha anglické básnířky Patience Worthové ze 17. století, která skrze ní sesílala všechna svá básnická díla. V roce 1958 se Ouija board dostala k soudu v Connecticutu. Spor se týkal závěti Helen Dow Peck, která ponechala svým 2 sluhům pouhých $1000 a zbylých $152,000 odkázala panu Johnu Gale Forbesovi. Možná si říkáte, že se nejedná o nic zvláštního, ale to by pan John Gale Forbes nesměl být duch, který měl Helen údajně kontaktovat právě pomocí desky. Soud však odmítl uznat nárok dědictví duchovi a majetek ponechal nerozdělený. Samozřejmě nechyběla ani ostrá kritika z řad náboženských skupin a skeptiků. Ti neúnavně varovali před Ouija board jako nebezpečnou bránou k temným silám. Udržování kontaktu s duchy bylo považováno za vážný hřích a akt zpronevěřování se víře. Podle dogmat měly být duše buď v pokoji na onom světě, nebo naopak v mučivém utrpení a v žádném případě však neměly být kontaktovány živými. Kritici navíc označovali Ouija board za nástroj okultismu, který může svést lidi na cestu zhýralosti, šílenství a dokonce posedlosti ďáblem. Brzy skutečně začaly přicházet zprávy o děsivých následcích používání desek, a to o rodinách sužovaných smutnými příhodami, děsivými vidinami a tragickými neštěstími. Všechny příběhy však jen přispívaly na popularitě desky a její prodeje rostly. Zatímco mnozí věří, že Ouija board je nástrojem komunikace s duchy, věda nabízí jiné vysvětlení. Podle vědců je pohyb planžety výsledkem takzvaného ideomotorického efektu, kdy naše svaly reagují na podvědomé myšlenky a očekávání. I když se zdá, že planžeta se pohybuje sama, ve skutečnosti ji pohybují nevědomky lidé.
Za teorií stojí fyziolog William Benjamin Carpenter, který v roce 1852 popsal tento fenomén jako ideomotorickou akci. Efekt byl následně studován a potvrzen řadou experimentů, které ukázaly, že lidé mohou nevědomky pohybovat objekty v závislosti na svých očekáváních. Ani v moderní době se však Ouija board nevyhnula kontroverzím spojených s hrůznými zločiny. V roce 1994 byla dokonce použita při soudu, který měl za úkol udělit trest za odžití manželů Fullerových v Británii. Zasedající porota tehdy přiznala, že se obrátila na nadpřirozené síly, aby našla odpověď, a skrze Ouija board se zeptali samotných duchů manželů, kdo stál za jejich náhlým odchodem. Deska nakonec potvrdila vinu obviněného Stephena Younga a porota jej na tomto základě odsoudila k trestu. Když se provalilo, že za odsouzením stála deska, musel být celý případ přezkoumán. Celý případ vyvolal velký poprask, a to jak napříč veřejností, tak i soudci. Ještě horší byl případ z roku 2008, kdy byl 16letý Joshua Tucker obviněn z odžití dcery a matky. Podle matky Shannonu Harringtonové byl sice Tucker dítětem z problémového prostředí, ale rozhodně nebyl zlý. Vše se zvrtlo poté, co se v dětském domově začal zabývat satanismem a komunikací s temnými silami skrze Ouija board. Harringtonová popsala, že v době oného činu byl její syn v transu a ovládl ho ďábel. I přes vědecká vysvětlení a nástup moderní doby zůstává Ouija board fascinujícím fenoménem opředeným tajemstvím. Zájem o ní možná už nikdy nedosáhne tak masových rozměrů jako za dob Williama Fulda, ale stále ji obklopuje zvláštní aura. Na sociálních sítích a internetových fórech se totiž nepřestávají objevovat nové příběhy o děsivých či nadpřirozených zážitcích. Někteří youtubeři vydávají videa, na nichž se plančeta pohybuje sama a sděluje údajně zlověstná poselství přicházející z neznámého záhrobí. Jindy vtipálkové falšují nahrávky s pohyby přikrytými neviditelnými nitkami. Internet a moderní technologie tak dali fenoménu Ouija board nový život. Spoustu referencí najdeme i v popkultuře. Nejznámější je film The Exorcist z roku 1973, ve kterém mladou dívku posedne démon po použití Ouija board. Tento film, stejně jako další horory jako Paranormal Activity, The Conjuring nebo Ouija, utvrdil veřejnost v tom, že Ouija board je něco, s čím by si neměli zahrávat. Pokud se i přes všechna varování rozhodnete Ouija board použít, nezapomeňte, že je nutné k ní přistupovat s maximální opatrností a úctou. Tento nástroj není hračka a jakýkoliv kontakt, který navážete, by měl být veden s respektem. Nikdy nezkoušejte vyvolávat nebo provokovat zlé síly. Takové jednání může otevřít dveře nebezpečným entitám. Místo toho vždy zahajte seanci modlitbou, mantrou nebo jiným ochranným rituálem, který vám poskytne duchovní ochranu. Stejně důležité je i ukončení seance. Nikdy neodcházejte bez rozloučení. Pokud na to zapomenete, riskujete, že necháte pomyslné dveře otevřené a dovolíte nechtěným silám zůstat ve vašem světě. Zachovejte rozvahu a nikdy nepodceňujte, s čím si hrajete. Dodnes se lidé s názory ohledně desky dělí na dva tábory. Někteří Ouija board považují za pouhou neškodnou zábavu, jiní za něco mnohem většího, za potenciálně nebezpečnou pomůcku k vyvolávání duchů, ale i temných sil. Co myslíte vy? Dokáže nás Ouija board spojit s entitami z jiných světů, nebo si s námi hraje jen naše podvědomí? Napište nám do komentářů, připsat můžete i své zkušenosti s deskou. Pokud nás chcete podpořit, dejte nám like a nezapomeňte dát odběr. Odběratelům moc děkujeme za podporu a těšíme se na vás u dalšího videa.